No, os. Os. Tak komentovaná jízda pro tvůj vlog, teda to je komentovaná. Dobře. Komentovaná jízda Moskovice levá RZ. Ne, prava. Tak vole. Prava. Jeď. Prava. Jedem? Jo. Natáčí to? Jo. Takže tady je sprint. Skalka. To víte, to celkem hulí, tady to strašně klouže, tahle ta držka. Taková retardovaná jde. Oh. Jo, asi jo. Zrovna jsem říkal, že tady tak klouže, vole. Pokračování tech preview. No, to moc nedopadlo. Zrovna jsem říkal, že to tady klouže, vole. A dal jsem si, takže tady aspoň s tady má v nulové rychlosti si to opravím. Já jsem předval řetěz asi. To jsou, vole, nevím, no. Nějak se nedaří zatím. Co to bylo, vole? Já jsem musel urvat. A to jsem ani neřadil, vole. Já mám jako ohlou kazetu teda, jo, ale no, to není úplně race ready. Tak teďka volnější start, vole. Mám nohy jak kůň, asi. Furt mi to ale skáče, no, to už ale dělalo předtím. Že ono stačí jenom GoPro říct? Ne, já jsem to zmáčkal, vole. A už ti to točí. No a proč jsem to zmáčkal? Aha, já jsem si to točil. Hej, ty jsi mimo úplně. Nevím. Ale jedeme. Jedem. Tady se bojím strašně při utískal. To mohli dát trochu za ten strom, ať se můžeš opřít, že? No. Jak do té zatáčky? Jo. To stejně dají tu fotoboňku až tam za to. No, tak jo. Strvovatina. To neříkej. Tačí to? Jo. Jaký tam je úhel? Já víš, že je dobrý. Myslíš, že je dobrý? Tak já to ještě zkusím. Úhel GoPro. Pojď sem. Co robíš? Držíš mě, jo? Ne, já zkusím tlačit. Ne, drž mě. Můžu už podržet. No tak drž mě. No, asi dobrý. Neudívej se před. Já. Pojď na boku, jedu ti dva. Ty mě to stojí, vole. To jsi zkoušel. Seskočit. Seskočit z kola. Jsem se tu vyválel, vole. Jo. Do kopřiv, no. Já jsem se málem vybalil tam v tý. Který? Vyjedeš ty kopy a ta pravá před tou rovinku. Já jsem se poprlil. Tady jsou počí kopřivy, vole. Já jsem si chytal se zápěstí, já jsem si zlomil zápěstí. Já jsem se poprlil. Nevím, co je horší. Tak to bude ve vlogu.
Jo, mám. Já tě teď dělám, já tě nestihnu, já jsem žádný nic dole. Já jsem umrtla.